největší hity představila v pražské O2 aréně americká zpěvačka Tina Turnerová. Česká republika je jedinou zemí z bývalého východního bloku, kde zpěvačka vystoupila v rámci svého komerčně úspěšného turné Tina 50th Anniversary Tour. Osminásobná držitelka ceny Grammy vystoupila v české metropoli už po třetí. Poprvé zpívala v roce 1981 v Lucerně a podruhé se českému publiku představila v roce 1996 na fotbalovém stadionu Bohemians. Letos 70-letá Turnerová přijela do Prahy v noci na sobotu a ubytovala se v hotelu Mandarin. Turnerová představila všechny své zásadní hity. V O2 aréně tak zazněly hity z raných dob hudební kariéry zpěvačky s typickým chraplavým hlasem a také singly z 90. let. Vystoupení provázela velká pyrotechnická a světelná show a nápaditá choreografie. Oh!